se Slávek, já vás vítám u pozvánky na stream. Dneska se očekává stream a stream budeme hrát. Určitě jako na začátek si dáme Agario a pak mi zkuste napsat do komentů, kde nevím, a jakou hru bychom měli zkusit, třeba Five Nights at Freddy's. A jo, záznam nebude a začínáme v 18.00, právě 5 hodin a něco. A tak já se pro tohle video loučím a čau. Můj Twitch, jo, budu streamovat na Twitchi, dole odkaz, tak na něj klikněte a čau.